To tam fakt nedržím. Ne, to mi budeš držet tady teď. Ty rozbarehtá. Zdravím paní průvodkyni. Pozdrav od Michala. Já mám tady postavy. To je dobrý. To je ho krteče. Kam to? Půjdem, tam půjdem. Tak to bylo v Japonsku, kde včera jsem na to koukala. V Japonsku. A tam bylo, oni už nemají, už to dělají štětcem, ale už mají fakes, který má vohybací ten, to není moje. Děkuji. No, to by ti tam mohla napsat. Ale nevím, laborky se zase. To je dobrý. A to bychom si dali do plexisklo jenom. Dobré chuť vři. Děkuji. Víš se ale zase na druhou stranu vládě už to obrací. Dřív by to otáhnul do sběru. Na šrot. Teď už s tím experimentuje. Oba dva jsou tam, Bartoni. No, to je taková ta správná dvojice. To škodí zdraví, děvčata. A tadyhle jste lodí ty dětský a ten přídích, jak by. Ich finde es gut, weil tamhle to je dobrý stroj, hele. To je takový ten dopravní. Maťko? Ten je božský, co? Ten je slušně velký, ty. A pojď se to kolo od tohle, tohle. To je od Airbusu. Skutečně velký. Zařiď mi trochu. Jenom vyběhem. Hodí nás to docela ještě. Já taky. Já taky.
Pedály, Michal, máte ještě? Co? Pedály z mašky. Jo. Co děláš, že jsi šla než pedála? To by ti byli ty cestující vděční na tohle. Děkuju. Dává se tady jen dva smrch. Dobrý, jo. Martine, už jsi zařídil letadlo. Člověče, koukám na tu výrobu toho vlnitýho plechu. No. To je nesmírně zajímavé. Jinak, když jsme byli pod žásem vášnivý lepič plastikových modelů s chlapci na předloňský ILE, tak jsme se za 99 euro svezli lufthansáckou Junkersem 52 nad Berlín. Hezký. Za pouhý 99 euro. Kennedyho startovací komplex. Die Stromzufuhr erfolgt von unten nach oben über das flexible Kabel. Thank you.
trošku nějakou cenu nechal. Jseš to i v tom normálním světle? To tě... nevypadá ani nijak. Ale tam vidíte ten rozdíl, víš co? To jo. Když máte nech to být takhle nebliky. Rozsvěť to normálně. Já se nebliky. Přebytní to ještě. Tohle jsou ale, to, co to je, to, to jsou TTčka. To jsou TTčka podle kolejí, já měl větší. Co máš zase za připomínky? 36. Tak jen. No jako kinter. Zničený. No. To je ten první, zítra tě čeká druhá, ještě taková ta možná další. Oh. Máme ten prý 44 tun to, ta turbína. No. To je krát 4. To je to tady jako na posraný chodníky. Kolik? 34. Nepočítal to keca. Sedí to, leží to. Kolik? 32, 34, to je taky dobrý počet. Tak jeden. Ne, někomu vrátím poštářek. Moje. Hezky, já si to dám tak zapůjdu. Počkej, já se kouknu, až je vám ty brousky. Ne, že bych si to, ale to je tam hodně. Já bych si to jistý. Já bych si to jistý. Já bych si to to uvidíš tak za měsíc, zapavej. Vidíš, hory. Alpíny. No předtím byly futrově, teď najednou je to zemáctví. Kde jsme? Jak se máte, jo? Úžasné, naprosto dokonalý. Můžu mu dal 5 hvězdiček. 5 hvězdiček, jo? Tak jdeme se bát na kouky, kde jsou. No, nikam půjdem. Můžeš hrát, tak seš, není vůbec žádný problém. Klidně si můžu lehnout a spát. A tady si jdete špatky. Pojďte, tady se vám se načne. Tandlán. Jo, takhle. A přesně všechny čtyři. Já ráda přesně. Můžete být tak dobrou, kluci. Zdar, pánové. A teď mi. 343. Pokoj plný legend. Maťo. Maťulko. Maťulínko. Maťulíne. Koukni na mě. Dobrý ráno. Dobré ráno, pánové. Jo, to je kamera. Good morning. Hello. Jaká byla noc? Je co dobrá, v pohodě. Pěkný počasí, sluníčko svítí.
Tady někde. Tam si to někdo říká, tady to je, ale nevím, co to je. Japonský turisti. Všechno si to natočíme a pak se na to doma v klidu podíváme, jo. Na všechno. Tak co děláme? Hledáme kešku ve Švýcarsku. Tak Matej, z akce. Zezadu vagóny. Všude. Máte, co je novýho tady na těch starých vagónech? Koukáte jak brány do toho? Tam jsou Krušovice, ale... Tak kdy jste se vrátili? Brzo, před půlnocí ještě. To je perfekt. Co jsme seděli v jednu, ještě jste tam nebyli. Tak jsme možná přišli ještě. To možná přišli ještě, jak jste si tam sedli. Aha. Jsme prošli tak po 12. To jsme viděli. Viděli vás tři. Nebylo s námi, ale... Aha, tak to jo. Ne, takže co, jak jsi si připadal? Jako pasák oveček. Jako pasák oveček, jo. Jste za mnou vlekli, jak... A kam jste až došli? Do centra. Do centra. Hlavně není co víc než... Pomíná mi Zuzko. My jsme s Marcelou za tři. Fakt? Já jsem se najedla, takže... Já myslím, že byla nějaká divoká noc, ty někde. No, Marketa mě předala. Pane, to Pani, je tolik sondu. A když jste tam byli dvě, tak nahoře musí být ještě další dvě, ne? No tam byla, ale my jsme tam byli tři. Takže já přeju všem pěkné středeční ráno, krásně slunečné, protože to nemáme daleko, tak začnu mluvit hned v Technoramě. Tady jenom, jak vidíte, ukázku, jak přebudovali bejvalý výrovnu železnic, továrnu na vagóny teda. Domy. To bude vidět i všude po cestě, že tady ty domy z těch ksihliček, že to byly dílny, takže to je krásně přidělaný. No a my teď v té Technoramě, tak jednak, co se týká vstupního, tak za studenty je v Technoramě považovaný každý pod. A teď jsou dvě informace, jednou 29, jednou 30. Jo? No tak takže, to je nám skoro jedno. Takže tuhle věkovou hranici prostě já jsem samozřejmě vzala těch 30. Nicméně pořád tady máme ještě 10 dospělých, od těch možná bude ještě 3 eura dovybírat, protože ty nemají tu takzvanou studentskou slevu, ale Švýcaři se stejně moc nepředali na té studentské slevě. Ale to vyřešíme potom. Teď spíš té Technoramě, že jsme si říkali, nebo že je tam zase možnost navštívit některé ukázky. A když jsem studovala ten program těch ukázek, tak úplně všechno se během dne stihnout nedá. Nicméně my tam budeme od 10, až bude otevřeno. Se to sem páskuje autobus za autobusem. Já bych šel stát tu frontu právě. Vypadá to líp, tak... To je super. Pojď! Dělej, makej! Makej! Můžu mu to zastavit? Jo! A teď to pustíš a nestačíš to ukrmit. Zvedněte mu někdo nohy. Takovýhle baťohy ne. A musí se nechat ale ve společný skřínce. Tady jsou polarizační brýle a svítí na to podle mě polarizovanými světlama, takže to vidíš prostorově. Podívat. S to prdou, že jo, Matěj? Tam přesně dokumenty. Dobře, mávej. Pořádně mávej. Nějakou barvu z toho spektra. Super, přestaň mávat. A zastav.
stáhni prsty a jeď. Jirku, si nemůžete mi dát ty ruce z druhé strany. Ne, jestli nemůžete jít z druhé strany dát ty ruce. Tak, Matěj, uhni. Chci nějakou červenou. Hier brauchen wir ganz spezielle Sicherheitsvorkehrungen, die wir hier im Technorama nicht haben. Wieso den Mund öffnen? Kopf wird zu platzt. Ja gut, dann alles klar. Wenn Sie besser auswachen. Ach so. Ja, alles klar. Sie können Sauerstoff, Sauerstoff hier bei mir sind 83 Grad flüssig. Jetzt nimmt da der Stupfer mal ein paar den Flüssig-Sauerstoff. Siehst du das Salonlicht da? Und da hinein wollen wir da mit der Zigarre ein Loch brennen. Da willst du ein Loch reinbrennen, ja. Gut. Ich zeig das mal. Boah, jetzt. Jetzt kommt's langsam, ja. Da. Da propálí to cigarette. Ja, das ist tatsächlich geschafft. Ja, da ist wirklich ein Loch drin. Und so sieht das Ganze jetzt aus. Hele, to je Jižní Amerika, ty. Já to dotočím, jo. Já to, až to skočí. Pak je tam spousta vašich pěkných. Z toho uděláme smyčku, víš co? Což školy na laborky. Ne, neříkej slovo, hele, mě by zajímalo jméno, jestli se na Zuzku, jak vypadá, no, ale... kam ta količka pojede. No, přemýš, hele. Jako to je dokonal, to je úplně hele. Určitě, protože pro, to člověk už je v koncertu. Proč všichni najednou vyhrávají? A Maty začal myslet na to, že vyhrává, nesmíš vůbec poslouchat nic.
taky brzdí ten písek vůči tomu spodku. Tohle chceme postavit, Honzo. Rozsvěť. A není vidět. A šup a je. To je pěkný. Stihnu to už. Synec. Jde lidí. Asi nic nepůjde. Chceš vidět Bartoně, jak rozebíjí na experiment? Co jak dělá? Pěkný. Seřizuje kolo. My to roztačíme. Tak, teď ti takhle jdu. Takhle jdu. Teď si souknu. No. A takhle udělám. A jedu. A takhle otačí. A jdu na druhou stranu. Jo? A takhle otočím jednu zpátky. Takhle otočím do prýhodu, takže otočím dneska dost. Ale koukej, jak to... Síla. No, ale ono to pak tě otáče, ale já už takhle otočím dneska dost. To jsme schopni udělat. Já 40, tak kdo? Co to je? To je pěkný, ale každý, kdo ví, kde tam v čem je, mě se to hodně líbí. Takový, který vůbec netuším, kde to je. Nevím, to končí. Stovkou a pak jsou tam už jenom asi páry nakreslených. Tak, hlejte. Vlastně udělá knížky o každém případě. Tady byste šli do autobusu. Až už jiný vždy, jak to je to obrázku. Jak už jiný máš vždy, jak to je to obrázku. No, no. A my uděláme kivadlo. Jo, já s tím počítám. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Výborně. Výborně. Že bych si musela vzít otázky. No, to je pravda, že si musím vzít zítra. Koho? Otázky, no máme sandály. Já mám, teďku mám ty kečky, ale jinak mám takový ty. No, no to by taky. Asi, no, ty Alpíny. Co jsi zdal dneska? Já? Nebo on? Já jsem si dneska na ice. Ahoj, Zuzko. Čau. Ahoj. Čau. Ahoj, prosím tě. Byla to pro tebe rána, když jsi dozvěděla, že jsi dcera profesor Šturma, nebo no, jsi se s ním nějak smířila? To prostě já to ještě doteď nemůžu rozdýchat, to je prostě hrozná změna. Pojď mu říct, táto. Myslím si. Pojď mu hezky se to naučit a řekni mi s tím táto, pojď. Ne, ježiši. Tam, ale to cenu stejme zkuze, protože máš řekli, pojď. Ale to já právě, já to musím ještě jako... Jde to špatně přes jazyk, že jo? No, to táto. Táto profesore Šturme. No asi tak, takže já radši ještě chvíli počkám a třeba se toho dočkáte. Tak si hlavně ten zájezd pořádně užijte. Jo, jo, myslím, že jako první rodinou dovolenou. A co maminka, jak se vůbec jmenuje? No, no to nevím, to já, jako moje maminka.
To je strejda, víš to, jo? To je strejda, víš, je to strejda, jo? To je strejda tu. Já si maminkou nejsem jistá, že? Jo, ty si maminkou nejsi jistá. Protože jako tak můžu být třeba jako... Jasně. Třeba sestra, nevím, něčeho... Je fakt, že on ještě možná studoval v té době. On to dá na internet. On v té době ještě studoval, takže... Až je to doma prohlídnout. Ne, tak já myslím, že to bude v podě. Takže jako teoreticky by se maminka měla jmenovat Ivana, ale tak... Možná Vendula, tak si zvykej. Možná Vendula, no, možná taky třeba, nevím. Hele, je takový pořad, jmenuje se Pošta pro tebe v České televizi. A tam by možná bylo dobrý, kdyby si tam jako řekla tomu pošťáku, že by si chtěla, aby ti sehnali pravou maminku, že si našla tatínka. Dobře, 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 tak já to zkusím, já tam půjdu. Dík. Hele, strašně nedává slušení od tohoto rozhovoru, ale chtěl jsem se zeptat, bráchy, teď jsem se bavil s tvou dcerou, jako jo, fakt pěkný, šikovný kluk si. Jo, to je prostě ten genetický základ, to prostě... Když umíš, tak umíš. Už to poslal Vendulu SMS, že jsi objevil Černobešně. Ještě ne, já jí to nechávám jako půlnoční překvapení, až přijedu, víš. Dobrý, tak jo, tak můžeš, tak si, můžeš mi to natočit na kameru. Já to neprokesnu, můžeš mi to natočit na kameru. No to já nebudu točit takovýhle věci, to jsou tak natolik intimní, že prostě dáš je tam do ouška a to fakt nejde. Recepcion. Ale nevrbí. Ne, ne, ne. To nám všechno říká ten průvodčas. Tak vás tady vítáme, říkal ten pan doktor, že dojíždí. Říkal, ano. Tak je to. Tak vás tady vítáme u nás v CERNu, www.laborky.cz. Začneme tím, že hned tady kousek za rohem dáme krátkou přednášku o tom, kam jste vlastně přijeli, co tady děláme a proč to tady děláme. A potom se budeme podívat na dvě pracoviště, budeme se podívat do kontrolní místnosti experimentu Atlas, který je tady přes ulici, kde uvidíte, se pracuje a zachází s detektorem. A potom se budeme podívat do SM18, což je speciální zařízení tady na supravodivé technologie, kde jsme vyráběli všechny součástky nebo většinu součástek pro náš současný urychlovač, kde ty součástky máme vystavené, takže se na ně budete moc podívat, budete si na ně moc sáhnout. To znamená, rád bych vás tady srdečně přivítal a jestli můžete, tak mě pomalu následujte do přednáškové místnosti. Já bych vás tady ještě rád ještě jednou přivítal pro ty, kteří náhodou přeslechli v recepci, tak mé jméno je Tomáš Kubeš. Tady do CERNu jsem se dostal jako vyslaný zaměstnanec z Fyzikálního ústavu Akademie věd České republiky a pracuji tu na experimentu Atlas. Ještě jedna malá poznámka tady k té prezentaci, protože spousta lidí se o ní ptala, nahrál jsem ji na své webové stránky, to znamená na konci té prezentace najdete adresu, kde si ji můžete bez problému stáhnout, pokud by se vám náhodou tak líbila, že byste se na ní chtěli ještě jednou podívat. Tak, co nás čeká? Já jsem to opět již říkal, to znamená jenom stručně, tady v prezentaci se pokusím shrnout, co je to CERN, co tady děláme stručně, alespoň pár slov o té pozice, která je zatím, proč děláme to, co děláme a pár drobných detailů k tomu, co dalšího jsme vymysleli. Pokud se mi podaří být stručný, tak tady mám takovou hezkou animaci toho, jak funguje urychlovač. Nicméně je v angličtině, tak uvím, jestli na ní vyjde nebo nevyjde čas. A potom ta nejzajímavější část, budeme se podívat na skutečná místa, kde tady pracujeme, na to, co tady děláme a uvidíte částky urychlovače skutečně v té reálné podobě a budete se moc podívat, jak vypadá největší a nejsložitější zařízení, které jsme tady postavili. Tak. Co to je? Kam jste vlastně přijeli? Pro ty z vás, kteří nějak zaspali nebo nedávali pozor nebo se přihlásili na jakýkoliv výlet mimo školní budovu, přijeli jste do CERNu. A co to je CERN? CERN je Evropská organizace pro jaderný výzkum. Tak, taková drobná odbočka. Vidíte, že ta zkratka CERN, názvu Evropská organizace pro jaderný výzkum, neúplně odpovídá. Je to dáno tím, že ta zkratka je z francouzského názvu. Ještě navíc je ta zkratka z francouzského názvu pro něco jiného. A pro co jiného? Víceméně jako u každého správného evropského projektu na začátku nebylo slovo, na začátku byla komise.
v tomto případě Evropská komise pro jaderný výzkum a víceméně ta komise byla pověřena založením té laboratoře. Nicméně, jak už jsem říkal, jako u každého správného evropského projektu, nejenom, že začal komisí, ale taky ten začátek nebyl úplně hned. To samotné zakládání trvalo 4 roky. To znamená, v době, kdy ta komise dokončila svoji činnost a připravila k podepsání smlouvu o založení laboratoře, tak už všichni byli tak zažití, že tady pro ten cíl je akronym CERN, že když založili laboratoř, kterou pojmenovali Evropská organizace pro jaderný výzkum, tak už se jim ten akronym nechtělo měnit. To znamená, CERN pochází ze slov Evropská komise pro jaderný výzkum, nicméně v současné době to je oficiální zkratka pro tuto laboratoř. Tak, jak vznikl CERN? Víceméně hlavní gro té myšlenky bylo, že po druhé světové válce si najednou všichni, nejenom vědci, ale i politici začali uvědomovat, že ten výzkum může výrazně změnit směřování světa, směřování zemí a že by ho země neměly ignorovat. Američané si to uvědomili nejvíc a začali především do toho jaderného výzkumu spát enormní peníze. No a zrovna jaderný výzkum je disciplína, kde na penězích záleží a záleží na ní hodně a záleží na ní proto, že k tomu, aby člověk mohl zkoumat, tak potřebuje drahé hračky. A ty drahé hračky nejsou zadarmo, ty drahé hračky se musí nakupovat za peníze a když prostě v nějaké laboratoři nemají na to pořídit optimální vybavení, tak pro ty vědce, kteří tam pracují, je to výrazný handicap. Nemůžou tak snadno soutěžit s ostatními kolegy, kteří mají tu nejnovější technologii. To znamená, cílem bylo postavit v Evropě laboratoř, která by mohla v té době konkurovat v té době velice dobře financovaným americkým laboratořím. No a protože Evropa jako taková byla po válce relativně zničená a schudlá, tak si uvědomila, že žádný jeden stát nemá dost prostředků na to, aby mohl postavit laboratoř, která by mohla Američanům konkurovat. No a proto to byl jeden z prvních evropských integračních kroků, kdy se evropské státy rozhodnou, že dají své zdroje dohromady, aby postavili jednu laboratoř, kterou potom budou moci vědci ze všech členských států využívat a kterou bude možné vybavit na skutečně světové úrovni. Proto v roce 1954 se tady skutečně začalo kopat stavět a začal se tu stavět první urychlovač. V tehdejší době CERN měl 12 členských zemí, v současné době se počet členských zemí rozšířil, máme 20 členů a víceméně i slovo Evropská v tom názvu za chvíli začne být zastaralé, protože o členství požádalo Turecko, Izrael a Brazílie a koncem minulého roku bylo schváleno, že skutečně nebudeme bát na tom, že laboratoř je otevřená jenom členům z evropských zemí, to znamená, předpokládáme, že v dalších několika letech se mezi reálními členy skutečně stanou státy, které neleží v Evropě a že ta laboratoř potom bude víceméně naprosto mezinárodní. Už v současné době tady máme spoustu spolupracovníků, kteří jsou z neevropských zemí, nicméně ti mají nějaký speciální statut, ti nejsou plnohodnotnými členy, nicméně v několika letech budeme mít plnohodnotné členy i mimo Evropu. Tak, CERN byl založen s posláním dělat v té době jaderný výzkum, no a v Evropě, protože zatímco Američané ty se netajili tím, že by to mělo nějaká vedlejší poslání, tak v Evropě něco takového nebylo možné. V Evropě se skutečně chtěli soustředit na základní výzkum, což v současné době znamená hledat otázky o vzniku a v podstatě vesmíru. Víceméně, já jsem najednou tady pro někoho z vás možná udělal takovou neúplně srozumitelnou klíčku, jak z evropské laboratoře nebo z jaderného výzkumu přejít na hledání a odpovídání otázek v oblasti podstaty a vzniku vesmíru. No a ta pointa je, že postupně z té jaderné fyziky se stala fyzika částicová, kdy to znamená fyzika něčeho ještě menšího než atom. No a najednou se ukázalo, že když začneme zkoumat částice, které jsou ještě menší než atom, neboli částice, ze kterých se atomy skládají a ze kterých se skládají i ty částice, ze kterých se potom skládají atomy, to znamená ještě o jeden řád menší, tak se najednou dostáváme do míst, která když prozkoumáme, tak se dozvíme lecos nejenom o tom nejmenším, ale také mnoho o tom největším, o tom vesmíru kolem nás, o tom, jak takový vesmír vzniknul. To znamená, pro nás je skutečně hlavním cílem hledat odpovědi na otázky týkající se světa kolem nás, pokud to řeknu nadšeně.
na zobecnění. Nicméně, k tomu, aby jsme mohli dělat tady to naše poslání, tak se ukázalo, že víceméně se neobejdeme i bez stejně neobejdeme bez nějakého aplikovaného výzkumu. Víceméně to odpovídá tomu, že většinu těch hraček, které tady k tomu výzkumu potřebujeme, neprodávají běžně v supermarketu nebo v hračkářství. Většinou se jedná o technologie, které jsou nové, které se v běžné třetí nepoužívají, to znamená je potom na CERNu, aby si sám vymyslel, jak vlastně postavit ta zařízení, která vědci k tomu věci k výzkumu potřebují. To znamená, máme tady v současné době relativně silné R&D v oblasti technologií nízkých teplot a supravodivých technologií, protože v této oblasti víceméně především se stavbou urychlovače LHC jsme se dostali do míst, která předtím komerční firmy nikdy se ani o nich nepovážily pomyslet. Protože jenom tak pro zajímavost, já to asi řeknu ještě jednou, když jsme spočítali, kolik budeme potřebovat supravodivého kabelu na stavbu toho největšího urychlovače, tak nám vyšlo, že to bude 10 astronomických jednotek. Což v době, kdy se běžný supravodivý kabel prodával na desítky nebo stovky metrů a někdo přijde, že budeme potřebovat 10x 150 milionů kilometrů, tak to nebylo úplně triviální zadání. Potom další z těch našich poslání ukázalo se, že vědci skutečně jsou lidé, kteří dokáží hodit za hlavu své klasické národnostní předsudky, že Slováci jsou schopní pracovat s Maďary a podobně. Protože vědci, když dělají nebo dělají to, co je zajímá, tak skutečně se snaží, nebo velká většina z nich se skutečně naprosto totálně ponoří do toho problému a zapomenou na běžný svět, dokonce zapomenou jít na oběd, nebo si zapomenou umýt vlasy a podobně, nebo vyprat tričko. Ale ta hlavní pointa je, že takhle dokáží prostě spolupracovat mezi sebou lidé z národů, kteří běžně až tak dobře nespolupracují. To znamená, v tomto směru, zvlášť v dnešní době, CERN se snaží jasně zdůrazňovat, že my můžeme být místem, kde se můžou lidé potkávat, protože potom nakonec jsou to ty osobní vztahy, které nejlépe odbourávají národní předsudky a nějaké národní nesnáry. V současné době tady skutečně nějakou dobu jsme tady měli vědce z Palestiny, z Izraele, nevím, jak je to v současné době, nicméně i tak to může fungovat. Určitě jsme to měli studenty a dokonce v rámci tohoto MOTA pořádali izraelsko-palestinskou párty. Já jsem na ní nebyl, ale prý se všichni spokojeně opili, jako kdyby byli z jednoho, jako kdyby byli jedné národnosti. Tak. No a čtvrtým neméně důležitým posláním je, že pokud chceme být na špičce světového výzkumu, tak potřebujeme nejenom nejlepší zařízení a nejlepší současné vědce, ale potřebujeme mít někoho, kdo je nahradí, když ti nejlepší současní vědci odejdou do zasloužilého důchodu. Oni, pravda, vědci do toho důchodu nechodí moc rádi, takže tady občas v CERNu najdete lidi, kteří už tak vypadají, že by tam dávno měli. Nicméně jednoho krásného dne i na ně to dolehne. No a my si to uvědomujeme, že kromě toho dělat špičkovou vědu, tak potřebujeme vytvářet prostor pro mladé lidi tak, aby poznali, že ta věda je něco zajímavého, je to něco, co je možné dělat, něco, co je zábava dělat a dokonce v tomto případě je něco, čím se člověk může uživit. To znamená, CERN má relativně velkou škálu programů především pro studenty a já bych tady, ještě potom to zase znovu několikrát zmíním, rád apeloval na vás, aby až se budete koukat, co budete dělat, nebo jak budete chtít strávit nějaké své, většinou v tomto případě vysokoškolské prázdniny, abyste si vzpomněli na CERN, protože my tady pro vás budeme mít schováno něco zajímavého, co ve většině případů je na úplně jiné úrovni, než například sedět za kasou Albertu. Nicméně, CERN byl založen jako laboratoř a skutečně v té době jako laboratoř, která by zaměstnávala ty nejlepší vědce. Pak se ovšem ukázalo, že to je takové, že ten přístup možná není úplně ideální, že to, co se ukázalo lépe fungovat, je, že CERN se stal místem nebo se stal organizací, která je zodpovědná za vytváření, tomu rád říkám, takového hřiště, kam si vědci ze všech členských států budou chodit hrát. To znamená, v současné době CERN
Pokud byste se podívali minimálně na naší strukturu platů a zaměstnaných lidí, tak zjistíte, že CERN skoro žádné věci nezaměstnává, jak si říká výzkumná organizace. Je to dáno tím, že skutečně CERN je zodpovědný za to, že ty budovy tady kolem nás stojí a pak především za to, že ta vědecká zařízení v ní správně fungují a každý vědec z výzkumného institutu všech členských států se může přijet a může se na tom výzkumu podílet. To znamená, v současné době tady pracuje, když se na to podívám, pracuje tady v CERNu přibližně 2300 lidí, ale většina z nich jsou technici a v současné době programátoři, kteří dohlížejí na to, aby nám to tady správně fungovalo. Potom to gro toho výzkumu dělá více než 10 000 dalších lidí, kteří sem do CERNu přijíždějí na rok, na měsíc, někdy jenom na týden. V současné době není problém pracovat po internetu. Víceméně prakticky všechen výzkum, co tady děláme, nakonec skončí tím, že píšete počítačový program a spustíte ho v nějakém velkém výpočetním centru, takže na to tady potom fyzicky nemusíte být. No, pro zajímavost z České republiky tady máme dohromady registrováno 187 uživatelů, no, ze Slovenska je to potom 62. To znamená, v současné době těch Čechů tu není málo, nicméně to číslo 187 skrývá i nějaké z těch lidí, kteří jsou tu oficiálně registrovaní a potom tu stráví třeba dva dny v roce. To znamená, reálně pokud sedíte v kantýně, to množství Čechů, které můžete potkat, bude výrazně nižší. Tak, tam jste si mohli všimnout, že v současné době ty uživatelé se rekrutují z 85 zemí, já už jsem říkal, CERN je spousta menších projektů, na které se může člověk přihlásit a dělat na nich výzkumy, když není z členského státu. Víceméně je to jednoduché, když si zaplatíte svůj díl podílu na daném projektu, tak na něm můžete zkoumat a nikdo se nebude ptát, z jakého státu pocházíte. To znamená, na nějakých větších nebo menších projektech se potom podílejí v rámci CERNu věci vyloženě z celého světa. Kromě Antarktidy, nicméně tu jsme tady takže rovnou ani nezobrazili. Tak, pár čísel nebo pár drobností, co většinu lidí zaujme, když tady v CERNu zapneme všechna naše zařízení, tak celkový odběr se vyšplhá až na 180 MW, což odpovídá přibližně spotřebě 100 000 města. No a co tady většinou z toho vyvstanou dvě otázky. První otázka je, jestli jako organizace pro jaderný výzkum máme vlastní jadernou elektrárnu, tak na to odpovím, nemáme, CERN proud normálně nakupujeme ho od francouzské elektrárenské společnosti, která na rozdíl od nás má jaderných elektráren hodně. Já vždycky tady zmiňuji, že když mi přijde faktura za elektřinu, tak tam je nadšeně napsáno, jak 89% elektřiny bylo vyrobeno z jádra a dalších 7% z vodních elektráren, ale tak to bychom zabíhali do jiného oboru. Přeskočím. Nicméně druhá otázka spojená tady s tou spotřebou je, na co tu elektřinu používáme. Víceméně nezanedbatelná část tady té elektřiny jde na chlazení. Proč na chlazení? Protože já opět o tom budu mluvit dál. Především ten největší urychlovač musíme chladit na 2 stupně, nebo na 2 stupně nad absolutní nulou, na 2 kelviny, což znamená minus 271 stupňů Celsia, a nějaké drobné. No a to není úplně triviální, ve své podstatě to je naopak velice netriviální. A víceméně ta energetická bilance je taková, že pokud chceme odebrat 1 W výkonu na nějakých 2 kelvinech, tak tomu potřebujeme 4 až 8 kW výkonu při normální pokojové teplotě. To znamená, my skutečně velkou část té elektřiny nakonec spotřebujeme na chlazení. Když potom se ptáte, tak na urychlování těch částic v tom finálním nebo v tom největším urychlovači spotřebováváme nebo potřebujeme přibližně 4 MW výkonu. To znamená, ta bilance je, že ten urychlovač potřebuje nějakých 40 MW na chlazení a 4 MW na urychlování. Tak, ještě tady pár drobností, tady si můžete povšimnout rozpočtu. Není úplně nejmenší a víceméně to, co je na tom rozpočtu zajímavé, především z toho našeho hlediska, je, že ti vědci, když tu laboratoř zakládali, tak věděli, že politici, co se týče dávání peněz na vědu, nejsou zrovna nejspolehlivější. A tudíž ta smlouva byla navržena tak, že pokud je člověk, nebo pokud chce být stát členem, tak se musí zavázat
předem dané sumě, kterou bude podílet. Ta suma je více méně daná, takže se na začátku stanovilo nějaké množství peněz a to se každý rok rozdělí mezi členské státy na základě velikosti jejich hrubého domácího produktu a každý stát potom musí svůj příspěvek v plné výši uhradit, což pro ty vědecké účely má jednu naprosto úžasnou věc, že je tady možné plánovat dopředu, že nám nehrozí, že se změnou volebního období nebo po případě, pokud nějaký koaliční partner se někde zasekne, tak tady najednou nebudete mít peníze. Proč je to pro tu vědu tak důležité? Protože v rámci té částicové fyziky některá ta zařízení nejsou úplně jednoduchá a trvá nějakou dobu je postavit. Když říkám trvá nějakou dobu, ten urychlovač LHC, který v současné době používáme, jsme začali plánovat v roce 1980. To je doba, kdy pravděpodobně většina z vás, vlastně nakonec ani já, nebyla na světě. A víceméně v roce 1980 jsme začali... Ne úplně. V 1980 jsme začali s plánováním a víceméně bylo to v roce 2009 nebo potom v roce 2010, kdy jsme ho začali plně využívat, to znamená po 30 letech. Což představa, že bychom měli takovéhle projekty zpracovávat v době, kdy jaksi nejsme jistí s financováním na další rok nebo na další 4 roky, by byla opravdu velice nepříjemná. Toto je ten CERN skutečně velice pro ty vědce velice specifickou laboratoří, která jako jedna z mála na světě má své jisté a může tím pádem hledět do budoucnosti a věnovat se vědě. Nemusí se každý rok modlit, jestli to tu nebudeme muset všechno zavřít a naše zařízení rozprodat na suvenýry. Tak, co tady děláme, když bych se pokusil nějak podrobněji rozebrat to poslání, poznávat, hledat odpovědi na otázky týkající se podstaty a vzniku vesmíru. Nicméně to, co jste s největší pravděpodobností slyšeli, protože se to dokonce dostalo i do televize Nova nebo na zpravodajství i dnes, hledáme tady Higgsův bozon. Na rozdíl od toho, co se možná dostalo na zpravodajství i dnes, ještě jsme ho nenašli. Nicméně hledáme ho a co ten Higgsův bozon znamená a proč jsou z toho všichni tak strašně zrušení. Víceméně ve fyzice poměrně dlouho si lidi lámali hlavu s otázkou, co to je hmotnost, kde se taková hmotnost bere, protože my víme, jak hmotnost vypadá, když si stoupneme ráno na váhu, tak poměrně jasně vidíme ty její fyzickou manifestaci. Nicméně není úplně triviální popsat, co to znamená, protože všechny ostatní síly na rozdíl od gravitace fungují na principu, že se přitahují opačné náboje, že se přitahuje jižní a severní magnetický pol, že se přitahuje kladný a záporný elektrický náboj, nebo popřípadě, když se dostaneme k silné síle, takže se přitahují různé barvy kvarků, ale u gravitace se všechno přitahuje se vším, což jaksi není úplně triviální, tak poměrně dlouhou dobu se vědci snažili zjistit, co to znamená, co vlastně ta hmotnost je, proč funguje tak, jak funguje. No a přibližně v 60. letech pan profesor Higgs přišel s myšlenkou, že existuje nějaké Higgsovo pole, spousta dalších věcí, která velice pěkně vysvětlovala, jak částice nebo kde částice získávají hmotnost. Ta myšlenka ovšem měla jedno takové plus nebo mínus, záleží, jak se na to člověk dívá, takže předpokládala existenci částice, kterou pan profesor Higgs nazval Higgsův bozon, nebo abych k němu byl přátelský, tak to nebylo. On se tváří, že ono Higgsův bozon nenazval, že on mu říkal jenom bozon a všichni ostatní začali říkat, že to je jeho bozon, ale to už jsou takové drobné detaily. Nicméně každopádně předpokládala existenci tady té částice. No a to bylo také trošku komplikované v tom, že v té době ta částice měla vlastnosti, které byly asi tak 4 až 5 řádů mimo možnosti tehdejší technologie, co se týče tvorby a detekce těch částic. To znamená, někteří lidi si říkali, no, že pan profesor Higgs ten model navrhnul právě tak, aby nebylo možné ho experimentálně ověřit. No, nicméně ten model byl hezký, matematicky krásně fungoval, to znamená nakonec většina fyziků mu začala věřit a začala ho používat. Nicméně
se zprovozněním urychlovače LHC se konečně dostáváme s naším zařízením k možnostím, aby jsme zjistili, jestli ten Higgsův bozon existuje nebo neexistuje, a tudíž, jestli pan Higgs byl tak geniální, že dokázal předpovědět něco 40 let dopředu, nebo tak geniální, že dokázal 40 let všechny vědce vodit za nos a nikdo mu na to nepřišel. To znamená, z toho našeho pohledu, pokud ten Higgsův bozon objevíme, tak se víceméně nic speciálního nezmění. To bude skutečně spíš, že budeme oslavovat, že jsme tu měli někoho, kdo dokázal provést takovouhle dobrou předpověď. Z toho vědeckého hlediska by bylo mnohem zajímavější, pokud by se nám ho najít nepodařilo, protože to by znamenalo, že něco z toho, co známe, je špatně a že to vlastně není pravda, že budeme muset začít od začátku. To znamená, z toho hlediska vědy, pokud bychom nic nenašli, tak tam by bylo mnohem víc prostoru pro různé šílené představy a různá nová vysvětlení. Když tady mluvíme o těch šílených představách, tak mnoho věců už si v současné době představuje, že nás prostor má 5, 7, 11, 13, 23, prostě nějaké relativně vyšší počet rozměrů. No, tady poměrně se nenechávají ti věci zastrašit nebo jaksi omezit tím, že tady jaksi ten prostor, tak jak ho známe, že vidíme ty rozměry jenom 3, a vymýšlejí spoustu různých zajímavých způsobů, jak do toho našeho 3rozměrného prostoru to další množství rozměrů přidat. Taková asi nejjednodušší představa je, že ty ostatní rozměry jsou velice malé, takže my na tom našem měřítku je nejsme schopni vnímat. Když řeknu, jak to přibližně funguje, pokud si představíme lano, které je napnuté přes tuto místnost, skutečně v reálné velikosti, to znamená asi stejně tlusté jako můj laser, a na něj provazochodce opět v reálné velikosti, to znamená jako já, tak pokud to lano takhle visí, já se na něm budu moct pohybovat pouze v jednom rozměru, pouze dopředu nebo dozadu, protože v okamžiku, kdybych chtěl ukročit do jiného rozměru, tak z toho lana spadnu. To znamená, pro mě to lano je čistě rozměr, čistě jednorozměrné, má pozice na tom laně jde popsat pouze jednou, nebo stačí popsat pouze jednou proměnou. Nicméně, pokud bychom na to samé lano postavili mravenečka, tak ten mraveneček se může pohybovat nejenom dopředu, dozadu, ale může taky chodit kolem dokola toho lana. Pro mravence už něco takhle velkého bude relativně velký prostor, pro něj to bude dvourozměrné, on se bude moct pohybovat po celé té ploše toho lana, a dokonce to bude tak zajímavé, že když ten mravenec furt půjde dolů, tak nakonec dojde zpátky tam, odkud vyšel. To znamená, pro něj ten druhý rozměr bude uzavřený, nebude to nějak tak, že by ten mravenec po tom druhém rozměru dokázal z toho lana odejít. To znamená, někteří vědci si myslí, že tady je podobný princip, funguje akorát o několik, možná dokonce o nějakou desítku řádů méně, že pokud se dostaneme na úroveň částic, které jsou menší než atom, tak najednou se v tom našem světě objeví další rozměry. Tak. Potom taková věc, kterou tady zkoumáme, která opět je zajímavá, už jste o ní asi slyšeli v nějaké neúplně vědecké konotaci, zvlášť pokud občas chodíte do kina. Ano, tady v CERNu zkoumáme a vyrábí antihmotu. Na rozdíl od avšak na rozdíl od představ některých divokých spisovatelů, s tou antihmotou to není až tak žhavé, jak by se mohlo zdát. Ten hlavní důvod je, že jsme v současné době, tu antihmotu vyrábíme po atome. No a pokud znáte Avogadrovo číslo, nebo aspoň přibližně víte, já doufám, že mi paměť z dob fyziky na střední škole slouží, že to je 6 a něco na 23. nebo někde takovéhleho, tak jak si, abyste se dostali od toho jednoho atomu k nějakému tomu půl gramu antihmoty, tak je potřeba, abyste k tomu počtu atomů přidali přibližně tak 20 nul. To znamená poměrně dost. Kdybychom se na to podívali v trošku jiných termínech, pokud bychom vzali současnou technologii a snažili se vyrobit půl gramu antihmoty, tak by nám to trvalo nějakých 10 miliard let. No a protože za nějakých 5-6 miliard let se jaksi skolabuje naše slunce, to znamená s největší pravděpodobností poholtí Zemi, tak je poměrně reálná představa, že se nemusíte obávat, že tady z CERNu by nám někdo ukradl antihmotu a chtěl s ním vyhodit do povětří Vatikán, protože jaksi v době, kdy budeme mít dost antihmoty, aby to šlo udělat, tak Vatikán už několik miliard let stejně nebude existovat.
A možná se tak stane již dříve, ale... A ještě tady je takový drobný problém s tou antihmotou a ten spočívá v tom, že jak si jsme ty atomy nebyli schopni uchovat delší dobu než několik vteřin. Takže obecně by byl problém, jak si nakumulovat ten gram antihmoty za těch 10 miliard, když žádný atom nám nevydrží déle než několik vteřin. Takže z vědeckého hlediska je ta výroba antihmoty nesmírně zajímavá, protože se jaksi ukazuje, že z nějakého důvodu, i když model předpokládá, že hmota a antihmota by měly být přesnými zrcadlovými obrazy, sami sebe tak nejsou, a my nevíme, proč a čím se liší, nebo nevíme moc přesně, proč a čím se liší. To znamená, chceme tu antihmotu vyrábět, aby jsme to mohli prozkoumat. To znamená, z vědeckého hlediska je to zajímavé, ale nemusíte se bát, opět je to... Ano, prosím? Myslím, že a jak ji vyrábíte? To je dobrá otázka, já bych tímto rád zdůraznil, že pokud vás něco napadne, nebojte se zeptat, protože když se nezeptáte hned, tak já za chvíli budu zase někde jinde. No a jenom stručně, jak tady tu antihmotu vyrábíme, víceméně ono není problém získat tady na Zemi prvočinitele, protože když se rozpadají nějaké prvky, tak vyzařují pozitrony a když bombardujeme nějaké jiné prvky protony, tak z nich v nějakých určitých případech může vyletět antiproton. To znamená, není problém běžnými jadernými reakcemi, kterými člověk nepotřebuje žádné ani příliš sofistikovaná zařízení, vyrobit jednotlivé části té antihmoty. To, co potom je problém, je vyrobit je na takové energetické hladině v takových podmínkách, aby jsme potom mohli antiproton s pozitronem dát na jedno místo, kde by se z nich stal skutečně jeden atom antivodíku. To znamená, z tohoto hlediska to tajemství tady v CERNu ani není, jak vyrobit ty prvočinitele. To pokud byste přišli na fyzikální ústav, tak tam při trošce štěstí antiproton nebo pozitron vám vyrobíme taky. To, k čemu tady v CERNu je potřeba poměrně hodně sofistikovaná aparatura, je, jak dostat antiproton a pozitron na jedno místo a přitom je tam nedostat v takovém stavu, kdy se jenom minou a každý si poletí svým směrem. Protože víceméně ta pointa je, že my musíme ty jednotlivé součástky antihmoty ochladit na teploty v řádově, které budou, já myslím, že v miliontinách kelvinů nebo něco takového. Ono je těžké mluvit o teplotě, když máte jeden atom, ale víceméně my prakticky potřebujeme dosáhnout stavu, kdy ten jeden atom téměř zastavíme, že nebude kmitat ani nikam pohýbat. Nebo ten jeden antiproton a pozitron zastavíme, že nám nebude nikam utíkat, aby z nich mohl vzniknout atom antivodíku. A to je netriviální. To je netriviální s běžným atomem a velice netriviální, pokud ten atom, nebo s běžnou částicí a velice netriviální, pokud je to античástice, která v okamžiku, kdy se vám něčeho dotkne, tak anihiluje a zmizí. No, můžu se jak? No, dobře. Kdybyste ten antivodík vytvořili, tak to bude částice bez náboje a vy tudíž nemáte možnost nějakým způsobem ho někde udržet, aby právě neanihiloval s hmotou. To je vynikající otázka, víceméně to je ta pointa, že bude bez náboje a nemáme ho jak udržet, je ten důvod, proč nám nikdy nevydrží moc dlouho. Já si totiž myslím, že když jsem mluvil o tom, že nám vydrží vteřinu, že to bylo trošku přehnané, protože víceméně my máme něco, čemu se dá říkat Penningova pas, a to je speciální kombinace silného magnetického a elektrického pole, které je tak silné, že když máme ten atom vodíku, kdy máme antiproton a kolem něj obíhající elektron, tak ono to dohromady má miniaturní magnetický moment. Pardon. A když se dostaneme skutečně do nějakých teplot jako milion nebo do hladin energií, které by odpovídaly miliontině kelvinu, tak i tady ten miniaturní magnetický model, moment, který je způsobený tím obíhajícím pozitronem, nám umožní na chvilku ten atom někde zadržet v té potenciálové pasti, té kombinaci elektrického a magnetického pole. Nicméně většinou to stejně skončí tak, že po nějaké chvíli tomu atomu se podaří vysmeknout a anihiluje. Nicméně tam je poměrně výrazný rozdíl, kdy najednou jsme ho schopni udržet místo nějaké biliontiny vteřiny, třeba jednu tisícinu vteřiny, což pro ty naše cíle, jak ho zkoumat, je dobré, protože v tom okamžiku my můžeme se pokusit o něm něco dozvědět. A jak poznáte, že se strukturálně ta částice a antičástice liší, když nevíte, čím se liší?
No tak my měříme většinou, jak, ta, jak to vypadá, když ta částice anihiluje, já nevím, jestli se už se jim podařilo, nebo jestli na tom pořád pracují, že by excitovali ten atom a zjišťovali, jestli tam platí stejné dráhy a nějaké další věci, které potom zabíhají do konkrétní fyziky, které když bych tady rozebíral, tak bychom tu mohli zůstat do té soboty. To znamená, ta pointa je, že jsou způsoby, jak na tu částici se můžeme koukat a pokusit se o ní něco dozvědět. Víceméně teď s antihmotou se snažíme dělat to, co s běžnou hmotou dělali někdy na začátku 20. století nebo v první třetině 20. století. Tak jsem se tady nějak zakecal, tak jenom ve stručnosti zkoumáme tady vlastnosti kvark-gluonové plazmy. Kvark-gluonová plazma by se dala popsat jako pátý stav hmoty, který se běžně ve vesmíru vyskytoval tak přibližně 1 miliardinu vteřiny po velkém třesku. To znamená 0,18 malých, strašně malou chvilinku po velkém třesku. A víceméně my tady v CERNu jsme schopni vyrobit jenom velice malé množství tady té enormně komprimované, enormně zahřáté hmoty, nicméně i to malé množství pro nás může být velice zajímavé proto, že když poznáme podle jakých fyzikálních pravidel se ta hmota chová, nebo jaká fyzikální pravidla ona poslouchá, tak se dozvíme velice mnoho o tom, jak se choval vesmír prakticky v okamžiku, kdy vznikl a v důsledku toho se potom tedy dozvíme, proč ten vesmír v současné době vypadá tak, jak vypadá, jaká fyzikální zákony ho vedly k tomu, že skončil v tom stavu, ve kterém my nyní žijeme. Potom další taková neúplně nezajímavá otázka je, hledáme částice temné hmoty, protože jak si my jsme spočítali, kolik by přibližně ve vesmíru mělo být hmoty, aby se choval tak, jak se chová. No ale teď nějak se jaksi ukázalo, že pokud bychom spočítali to množství hmoty, které vidíme ve hvězdách, mlhovinách a případně černých dírách, tak se jaksi dostaneme tak na 4% z toho množství, které bychom v tom vesmíru očekávali. No a jaksi tím trošku bojujeme s tím, že jaksi je tu 96% hmoty, kterou nevíme, co to je a ve své podstatě ani nevíme, z jakých by se měla skládat částic, protože když by se skládala z těch částic, jaké známe, tak bychom ji nějakým způsobem byli schopni detekovat. To znamená, 96% vesmíru se alespoň podle současných odhadů skládá z částic, které tady na Zemi vůbec neznáme a nevíme, co to je za částice. To znamená, tady doufáme, že na tom urychlovači se nám třeba podaří vytvořit nějaké částice, které by potom mohly tady tu diskrepanci vysvětlit. No opět, pokud by se člověk v tom začal dloubat, tak by to mohlo vydat možná dokonce na celý studijní program, takže já tady nebudu zacházet do podrobností, ale ta pointa je, že jaksi je tu poměrně dost velká nebo ne nevýznamná část vesmíru, o které zatím moc nevíme, z čeho se skládá, doufáme, že tady v tom našem urychlovači můžeme uvidět náznak nebo stín něčeho, co by to mohlo být. No a když to všechno sesumarizujeme, tak víceméně z toho, doufám, je poměrně, nebo z toho, co jsem řekl, je tady poměrně jasně patrné, proč zkoumání vlastností toho úplně nejmenšího ve své podstatě odpovídá na otázku toho úplně největšího. Ano, prosím? Tady ten obrázek, tam dole, co máte? Na tom je Higgsův bozon. Já si myslím, že tady ty obrázky jsou brané pro ilustraci z tiskových materiálů CERNu a ten obrázek je ještě z toho předchozího urychlovače LED. To znamená, ta šance, že by na něm byl Higgsův bozon, je velice malinká, protože v současné době nikomu se nepodařilo prokázat, že by na tom LEDu Higgsův bozon viděli. Oni tam viděli pár událostí, které vypadaly nadějně, ale žádná nakonec s tím přítem neprošla. To znamená, tohle to je nějaká běžná modelovaná kulize. A se tam ta temná hmota, to jsou černý díry nebo ještě něco jiného? Ne. Černý díry, alespoň tak, jak si myslíme, jsou, by se mohly skládat s tím normální hmoty. Co se temné hmoty týče, tak to je skutečně něco úplně jiného, něco, co je diametr, jak říkám, něco, co se skládá z částic, které tady na Zemi vůbec neznáme. A je to i tady? No to my nevíme, to my nevíme, my zatím nic takového nevidíme, takže si zatím myslíme, že to tady není.
Ano, jak se třeba přijde na to, že tu miliardinu, miliardiny sekundy se ten vesmír choval, nebo byl v nějakém tvaru tý kvarkuonovýho plazmatu, nebo tý plazmy kvarkuonový? To je dobrá otázka, jak se na to přijde. Víceméně my vycházíme z toho, že vesmír prakticky začínal s bodovým rozměrem, s nulovým rozměrem, no a potom očekáváme, jak koncentrovaná by ta hmota toho vesmíru musela být v nějakou tu danou chvilku, pokud by se potom rozpínal do velikosti nebo do prostoru, který v současné době odhadujeme. To znamená víceméně to, že by ten vesmír byl ve stavu kvarkuonového plazmatu, odhadujeme jednak z toho, že se nějakým způsobem měl rozpínat, no a potom z nějakých náznaků z toho reliktního záření a podobně zkoumáme, jak se přibližně vytvářely částice, nebo jak ten vesmír vznikal a tomu odpovídá, nebo respektive to není v rozporu s tím, že by ten vesmír v nějakou dobu se nacházel v takto vysoce koncentrovaném a vysoce zahřátém stavu. Nicméně opět, to jsou potom lidi, kteří prakticky celý život studují kosmologii a podobně, kteří se potom zabývají tady tím, takže to opět můžu vysvětlit jenom velice stručně a vždycky říkám vulgárně, protože když byste tady se snažili vzít něco z toho, co já vám tady říkám a na základě toho přijít s nějakým objevem, tak se vám lidi vysmějou, protože bychom to tady stihli za nějakých 50 minut, tak neustále neuvěřitelným způsobem zjednodušuji. To znamená, skutečně beru jenom ty nejzákladnější z nejzákladnějších věcí, které se tady toho týkají. Ano, prosím? Tady jsem se rád zeptal jenom, jak se věci staví k tomu, když všichni říkají, že my jsme s tím nekonečný. To je hezká otázka, jak se staví k nekonečnosti vesmíru, jak tomu říkám. Na tohle to já neznám odpověď, protože se přiznám, že tady v CERNu přímo tím se my nezabýváme. My tady spoustu těch věcí, které prozkoumáme na malé hmotě, potom přinesou zajímavé poznatky z oblasti kosmologie, nicméně přímo kosmologie jako takové my se tady nevěnujeme. To znamená, já se přiznám, že tohle to nevím. To by bylo potřeba se zeptat někde jinde. Tak, jenom ve stručnosti, pár z úspěchů CERNu, tak tady jenom taková drobnost, tady pracovalo tu pár věců, kterým se podařilo získat Nobelovu cenu za fyziku, já to nebudu úplně podrobně rozebírat. Tady mezi těmi všemi Nobelovými cenami je něco, za co nikdo Nobelovu cenu nedostal, nicméně něco, co naprostým způsobem změnilo svět, a to je totiž vynález WWW. No a možná vy se ptáte, že jste slyšeli, že něco s tím měli dočinění Američané, ono tak na tom je taky část pravdy, já k tomu mám jeden speciální slide, jak to bylo s vynálezem internetu, takže já potom to podrobněji rozeberu. Nicméně pointa je, že WWW, tak jak ho známe v současné době, bylo vynalezeno tady v CERNu. No a potom ještě takový drobnost, když jsme tolik mluvili o té antihmotě, CERN skutečně byl první laboratoří na světě, kde se podařilo vytvořit jaksi celý antiatom, ne jenom jeho prvočinitele. Jenom skutečně velice, velice rychle, troška té fyziky, troška vysvětlení toho, proč děláme to, co děláme a proč to děláme tak, jak to děláme. Víceméně, pokud jste kdokoliv, kdo se chce dívat na něco malého, nakonec ani nemusíte být fyzikem, ty problémy začnou být už, když jste biolog a chcete se podívat, nebo chemik a chcete se podívat na nějaké molekuly, tak zjistíte, že foton běžného světla je takovým relativně velice hrubým nástrojem. Víceméně je to něco stejného, jako kdybych já se snažil postavit švýcarské hodinky jenom svýma dvěma rukama, aniž bych k tomu měl nějaké pinzety a podobné šroubováky. Najednou prostě zjistíte, že můj palec je větší než celý hodinový strojek a že tudíž jaksi snaha v tom hodinovém strojku udělat cokoliv jiného, než ho rozmáčknout, je relativně komplikovaná. No a to stejné je se světlem, pokud máme nějakou super malinkatou částici a představíme si světlo jako vlnu, tak to světlo velice bez problému kolem té částice prosvíští, aniž by si jakkoliv interagovalo, což potom vede k tomu, že my nemáme žádnou známku o tom, že by tam nějaká taková částice vůbec měla být. To znamená, my potřebujeme něco, co má vyšší vlnovou délku, co kmitá rychleji, když to opět velice vulgárně zjednoduším tak, že to tu částici neobjede, nicméně to s ní interaguje a my na základě té interakce, na základě změny tady toho pozorovacího paprsku zjistíme, že tam něco je.
No a ta vlnová délka je velice přímo spjatá s energií té částice, kterou používáme k tomu zjišťování. No a to je jeden z důvodů, proč tady potřebujeme nesmírně velké urychlovače, protože čím menší částice si chceme posvítit, tím vyšší energii musí mít ty částice, kterými svítíme. To znamená, my potřebujeme ty částice urychlovat jednoduše proto, že když ta částice má málo energie, tak vůbec nezinteraguje tím způsobem, že bychom poznali to, co my hledáme. Tak, já bych vás poprosil, abyste se rozdělili na dvě stejně početné skupiny. Dobře, jdu na video. Ne, tam už to bylo spočítaný, tady nás už měl ten. Ten tady musí být. Tak, to je, ono, tam stačí, je potřeba, aby v každé skupině bylo méně než 20, takže... Ok. Tak, tady byla jedna otázka, co jsou ty ohromné stříbrné tanky pro případ, kdyby nám vypadnul chladící systém a my jsme nemohli to helium udržet kapalné, protože ono se potom roztáhne několik setkrát, takže ty běžné nádoby, kde ho udržujeme, by nám už nestačily. No a problém je, že aby jsme získali procent dostatečné množství chladícího helia, tak jsme asi 4 roky skupovali přibližně polovinu světové produkce. Takže v okamžiku, kdyby nám to větší množství toho helia uteklo, tak bychom měli poměrně zásadní problém v tom, protože prostě na světě by nebylo dostatek helia náhradního, aby jsme mohli zase začít pracovat. To znamená, máme poměrně sofistikovaný systém na to, jak to hlídat, aby se nám nestalo, že nám toho helia uteče nějaké enormně velké množství. To znamená, ty tanky jsou na několika místech a je to rezerva pro případ, kdyby vypadla na několik dní elektrika nebo něco takového. Takže by se tam nechal vyexpandovat, jako prostě. Ano, tak se tam víceméně, ono to helium se začne vypařovat a ty výpady by se potom sklojovaly vevnitř. Tady přímo 92 metrů přímo pod našima nohama je největší z detektorů na LHC. No a to, co vidíte tady za sklem, to je jeho řídící a ovládací místnost. Víceméně, pokud si pamatujete na ten film Anděle a démoni, tak ten byl skutečně, nebo jeho první 3 minuty byly skutečně točené tady v CERNu, přímo tady na experimentu Atlas. Nicméně se ukázalo, nebo respektive filmařům, tady ta kontrolní místnost nepřišla dostatečně vědecká a zajímavá, tak oni si čistě počítačově vymodelovali potom kontrolní místnost dole u detektoru, nicméně dole u detektoru žádná kontrolní místnost není a to z toho důvodu, že v okamžiku, kdy je ten detektor zapnutý, tak tam vůbec nikde nesmí být, dokonce je to udělané, takže v okamžiku, kdyby tam detekovali pohyb, tak se úplně všechno v CERNu vypne, to znamená, to je prakticky hermeticky uzavřené a do podzemí se za provozu nikdo nepodívá. Všechno řídíme tady odsud, tady pracují lidé na směny a dávají pozor na to, že ten detektor funguje tak, jak má. Proč na směny? Víceméně už ta jedna z vašich otázek předevzala, jak tady pracujeme. Víceméně skutečně pracujeme tak, že urychlíme nějaké množství, urychlíme svazek částic v tom každém svazku, může být až několik set nebo v současné době i dokonce více než 1000 takzvaných bančů neboli zhluků částic a v každém tom zhluku máme nějakých 10 na 11 nebo 10 na 12 protonů a ty nám běhají v tom urychlovači ve dvou svazcích proti sobě a ty jejich dráhy se protínají na místech, kde máme urychlovače, teda kde máme detektory a tam potom vždycky některé z těch protonů v tom svazku se navzájem zasáhnou, se navzájem trefí a dojde k jejich kolizi a kolize jsou to, co nás zajímá. No a cílem toho detektoru je zaznamenat co největší množství těch kolizí, aby potom fyzikové se na ty kolize mohli podívat a analyzovat je. To znamená, skutečně, když všechno jde dobře, tak 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, tady sedí lidé a dávají pozor na ten detektor. Protože víceméně každý z těch 4 detektorů je svým vlastním prototypem, to znamená, i když je to zařízení, tak my pořád nejsme úplně jistí, jestli všechno funguje tak, jak má. Navíc, jak se mění podmínky svazku, tak je potřeba různé věci měnit. To znamená, tady jsou lidé, kteří tomu detektoru rozumí a kteří dávají pozor, že funguje tak, jak má, že skutečně zaznamenávají ta data, která mají být zaznamenána a zaznamenávají je správným způsobem. Tady jinak, když jsem mluvil o těch obrázcích, tady zrovna za vámi jde taková krásná vizualizace toho, jak takový obrázek může vypadat. No tak teď zrovna tady vyjelo, že
přibližně 15 minut poté, co jste přišli, tak vypnuli urychlovač. Tak nevím, jestli jste někdo na něco zátli nebo něco podobného. My se v současné době nacházíme přímo tady v našem městském centru u detektoru Atlas. A ten detektor Atlas, když se podíváme, se nachází skutečně přímo pod našima nohama. Ta podlaha je přesně 92 metrů pod úrovní země, to znamená, když byste slezli z těch schodů, tak to bude přesně 92 metrů pod vámi. Tak, jak takový detektor funguje? Víceméně jsem řekl, že detektor je ve své podstatě sofistikovaný digitální fotoaparát. A ten digitální fotoaparát má takovou cibulovou strukturu. Skládá se z několika slupek a každá ta slupka je optimalizovaná na trošku pro trošku jiný účel nebo je zodpovědná za trošku jiný typ měření. Tady úplně vevnitř to červené a žluté, to je ta nejzajímavější nebo nejkritičtější část detektoru, takzvaný detektor drah, který skutečně je schopný zaznamenat, kudy, jakými místy nebo po jakých drahách prolekly částice, nebo já jsem tady zapomněl zmínit, tady z obou stran přiletí ty svazky a tady přímo uprostřed se jejich dráhy protínají, to znamená, pokud dojde k nějaké srážce, tak dojde tady uprostřed srážce a ty částice se rozletí do všech stran. Ten detektor se skutečně skládá z křemíkových čipů, které svým způsobem nebo svým principem skutečně velice, velice dobře odpovídají čipům, které máte ve svém digitálním fotoaparátu. Jenom znovu říkám, tam je rozdíl v rozlišení, že to rozlišení těch křemíkových čipů je 80 megapixelů, zbytek toho detektoru dělá těch zbývajících 20. To znamená, to rozlišení je vysoké a ta frekvence, z jakou je ten detektor schopný zaznamenávat obrázky, je taky nesmírná. To, co je tady pro nás, pro Češi zajímavé, je, že polovina z těch čipů, které jsou tady uvnitř toho detektoru, byla vyráběna v České republice v Rožnově, no a byla vyráběna právě proto, že tady tu část toho detektoru, výroby, přípravy toho detektoru měl na starosti fyzikální ústav, který potom ty detektory, ty čipy navrhnul a potom se s rožnovskou Teslou v současné době OC Semiconductor dohodnul, jak je vyrábět. Víceméně oni pak byli zodpovědní za to, že vůbec do toho Rožnova byla přivezená technologie, která tu výrobu umožňuje, protože předtím ve střední Evropě nebyla žádná továrna, která by zvládla tady ten typ zpracování výroby tady toho typu čipů. To znamená, v tomto směru část těch peněz, nebo ty peníze, které jste vložili do toho vědeckého úsilí, tak se jakoby zase vrátili do České republiky tím, že se přispělo k rozvoji high-tech průmyslu u nás. Víceméně to je z části, že nebo prakticky všechny z těch peněz, které se tady do té vědy, do té stavby investují, tak se víceméně nakonec stejně se vrátí do těch členských států v podobě tady těch speciálních zakázek. Protože v okamžiku, kdy stavíte něco, co má velikost 40 metrů a výšku 28 metrů, tak už se to nedá dělat v laboratoři, tak najednou zjistíte, že potřebujete velice intenzivně spolupracovat s průmyslem, protože není ve vašich silách provést tu finální výrobu. Vy to můžete navrhnout, ale pak to musíte postavit. Když jsem tady mluvil o těch 40 metrech, na těch 40 metrech je zajímavé, že ten detektor, především ty jeho vnitřní části, jsou postavené s přesností 10 až 100 mikrometrů. To znamená, vy si představte naprosto neuvěřitelnou věc, kdy tady máte 40-metrový detektor a přitom stavíte s přesností, s jakou se běžně staví lepší hodinky. Nicméně, abych se vrátil k tomu detektoru samotnému, potom jsou tady zelené a zlaté vrstvy, to jsou takzvané kalorimetry a ty jsou zodpovědné za měření energie. Kalorie, jednotka energie a víceméně skutečně to funguje tak, a funguje to tak, že ten kalorimetr tu částici zachytí a změří, kolik energie ta částice v tom kalorimetru zachytí. Deponovala. To měření je destruktivní, víceméně pokud to opět řeknu velice vulgárně, tak ten kalorimetr je takový velký kus železa, my víceméně měříme, jak velkou ránu ta částice do toho kusu železa dala, potom na základě toho určujeme, jak velkou měla energii, nebo respektive my víme, co to bylo za částici, jakou měla hmotnost, a když známe její hmotnost a změříme velikost té rány, nebo v tomto případě světelného záblesku, který vznikne, když ta částice narazí do toho železa kalorimetru, tak zjistíme, jakou měla energii. No a potom tady máme to oranžové, to je důležitý systém, ten není přímo na detekci částic,
jsou magnety, velice silné magnety, a jak víte, pokud máte elektricky nabitou částici, tak její dráha se v magnetickém poli zakřivuje. To znamená, tím, že my celý ten detektor zanoříme do silného magnetického pole, tak to nám velice snadno umožní zjistit, jaké ty částice měly náboj, jestli byly zakřivené doleva nebo doprava. No a potom, když známe hmotnost a energii těch částic, nebo respektive když známe hmotnost těch energii těch částic a známe zakřivení dráhy té částice, která vedla do toho místa v tom kalorimetru, tak pak na základě znalosti té deponované energie a zakřivení jsme schopni spočítat, jakou že hmotnost ta částice měla. To znamená, kombinací tady těch několika metod my jsme schopni změřit všechny ty hlavní veličiny, které o každé částici potřebujeme vědět. No a pak tady máme jednu takovou částici, která je zlobivá. Mion, to je přibližně 100x těžší sourozenec elektronu, no a ten mion má takovou nepříjemnou vlastnost, že on proletí tím kalorimetrem, aniž by interagoval. A když řeknu aniž by interagoval, myslím si, že ten zelený kalorimetr je několik metrů olověných plátů. To znamená, on poměrně úspěšně prolétne několik metrů olova nebo oceli, já si přesně nepamatuju, co to je za materiál, ale několik metrů poměrně velice pevného materiálu, aniž by se v něm zachytil. Nicméně, aby my jsme mohli správně měřit, jak ty srážky probíhají, tak my ten o tom mionu taky potřebujeme lecos vědět, tak proto tady máme ten rozsáhlý modrý systém, což jsou speciální detektory optimalizované právě na ty miony. On mion má výhodu, že tím, že je příbuzný elektronu, tak má předem známý elektrický náboj, to znamená, ta jeho detekce je potom jednodušší, takže tady na to máme speciální zařízení. No a víceméně, tak je ještě jedna částice, kterou vůbec nemůžeme detekovat, a to je neutrino. A to nemůžeme detekovat, protože neutrino klidně proletí tady z Evropy do Austrálie a vůbec si nevšimne, že v cestě byla nějaká země. To znamená, my nejsme schopni postavit detektor, který ho detekuje s nějakou relativní spolehlivostí. Oni jsou na světě detektory neutrin, nicméně ty detektory zachytí tak jedno z miliardy miliard neutrina. To je proto naše detekování neúplně vhodné, to znamená, my ta neutrina zjišťujeme tak, že zachytíme všechny ostatní částice a když nám někde chybí nějaká energie, tak počítáme, že tu právě odneslo to neutrino. To znamená, takhle ten detektor zachytí obrázek té srážky, no a co víceméně se děje obrázek té srážky, když se na to podívám, tak pokud se řekneme ten příční řez, tak ten obrázek srážky může vypadat přibližně takhle. No a co my potom s tím děláme? Víceméně potom přijdou fyzikové a ty analyzují, podle jakých fyzikálních zákonů se ty jednotlivé částice chovaly. Protože ta pointa, ten způsob, jak ta dnešní věda funguje, je, že víceméně vědci přijdou s nějakou novou teorií, jakože vesmír má 7 rozměrů nebo podobně. Já vždycky říkám, že na to se musí opít nebo konzumovat nějaké jiné podobné látky, protože to běžný člověk, uvědomující si standardní realitu, nemůže s myšlenkou, že máme 7 rozměrů přijít, že na to je potřeba nějaký jiný přístup. Nicméně to nebudu rozebírat, a pointa je, že oni přijdou s nějakou zajímavou teorií. Potom tu teorii přivedou do matematického modelu, do nějakých matematických vzorečků, no a pak víceméně na základě těch matematických vzorečků naprogramují program, jak by měly vypadat ty obrázky, když by ta teorie platila. No a potom se vezme miliarda, 100 miliard, 1000 miliard nebo nějaké velké množství tady těch obrázků a kontroluje se, jestli ty obrázky odpovídají tomu modelu. Pokud s tím modelem nesouhlasí, tak se ten fyzik jde zeptat lidí z toho detektoru, jestli tam nemají nějakou chybu na tom detektoru. Pokud s tím obrázkem souhlasí, tak jde otevírá šampaňské a znovu konzumuje alkohol, protože se mu podařilo něco nového objevit. To znamená, víceméně v současné době ta věda je nesmírné množství statistiky, kdy my v tom detektoru zaznamenáváme realitu tak, jak ji vidíme, a ti vědci testují, jestli ta realita odpovídá nějaké té jejich teorii. S tím, že těch možných teorií je spousta, každá ta teorie předpovídá, že ty obrázky budou vypadat nějakým způsobem a že mezi těmi obrázky bude nějaký poměr obrázků tohoto typu a obrázků jiného typu. To znamená, to je ten důvod, proč my potřebujeme pracovat, proč my tady ten detektor provozujeme 24 hodin denně, protože aby jsme mohli prohlásit nějaký objev, tak
miliarda obrázků, žádná míra. My tady nejsme jako statistici, co dělají marketingový výzkum, kteří se zeptají 30 lidí a říkají tomu statistiku. My tady změříme 100 miliard obrázků a říkáme, že máme relativně malou statistiku. Ano, určitě, ptejte se. Analýza toho obrovského množství obrázků, jakým způsobem probíhá? A jednak jak se ukládají a jednak jak se zpracovávají? To je dobrá otázka, tady hned je na to další slide. Víceméně, já jsem říkal, že když bychom měli datový tok všech detektorů z CERNu najednou, tak se dostáváme na 2 GB za vteřinu. To znamená, my tady máme speciální systémy dedikované jenom na to, aby ta data zaznamenávaly. Máme na to speciální systém, který má ohromné množství diskových serverů a zatím je pásková záloha, která ty data zaznamenává. Potom, co my děláme, my v CERNu ta data neanalyzujeme, my je rozprostíráme po participujících výpočetních centrech po světě, kde je dohromady nějakých 500 000 počítačů a v každém tom centru provádí nějakou část z té analýzy. To znamená, ta data nejsou, tady v CERNu máme jednu zálohu, nicméně ta použitelná část dat je rozprostřená po celém světě. Tady RAL, Rutherford Appleton Laboratory v Británii, BNL Brookhaven National Laboratory ve státě New York ve Spojených státech, INFN, kde si v Padově v Itálii, FNAL Fermi National Accelerator Laboratory v Americe, a nějaké další máme laboratoře na Tajvanu, Japonsku a podobně. A mezi nimi všemi jsou rozprostřená, víceméně to udělané, takže jsou po tom světě takhle rozprostřené 2 celé kopie těch dat, které máme změřené, a ti vědci přistupují k těm datům, která jsou blízko z nich, protože to je jedno z těch, co jsem já říkal v rámci té přednášky, když zpracování takového množství dat je velice netriviální. A když tady mluvím, ještě jenom zmíním, když tady mluvím o těch 2 gigabajtech za vteřinu, tak víceméně datový tok jenom z Atlasu by byl někde v rámci několika petabajtů za vteřinu, pokud bychom ukládali všechny obrázky, ale víceméně my už v tom detektoru máme procesory předem navržené a vyrobené na zakázku pro nás, které provádí před analýzu těch obrázků a vyhazují obrázky, ve kterých není nějaký zajímavý jev, ve kterých je jenom fyzika, kterou my už máme dobře prozkoumanou. To znamená, faktem je, že z nějakého, když to řeknu, vezmeme 40 milionů obrázků, na těch 40 milionech obrázků může být dohromady až nějakých 600 milionů kolizí a my tady z těch 40 milionů uložíme 30, uložíme ne 30, nějakých 300, kolem 300 z nich, to znamená, my to stenčíme o nějak 100 000, profiltrujeme teď, jestli se nepletu, 100 000krát to profiltrujeme, než to vůbec jsme schopni uložit. To znamená, ten detektor, kromě toho, že to je sofistikovaný digitální počítač, tak je to také velice sofistikovaný procesor. Tak, jenom ve stručnosti, každý z těch detektorů víceméně legálně je to kolaborace, která je nezávislá na CERNu, je to svébytná entita, to znamená, že se potom můžou účastnit i státy, které, nebo některé státy, které jsou členy CERNu, jako třeba Finsko, se Atlasu neúčastní, a naopak některé státy, které nejsou členy CERNu, se na tom detektoru podílejí s tím, že oni se podílejí na stavbě a provozu toho detektoru a pak můžou používat tady vědecká data. Dohromady se na Atlasu podílí přibližně 3000 vědců, 1100, až 1100 jsou studentky. Tak tohle to je zase jiný pohled na to, jak může vypadat takový obrázek v kolize. Teď tady opět pohled na ten podobný obrázek po té, co byly rekonstruovány trajektorie jednotlivých částic. To je zase pohled na trošku jiný obrázek. Ještě pohled zase na trošku jiný obrázek, tady je vidět, že ne vždycky vyletí milion, takhle to vypadá, když právě z toho detektoru, který uvnitř je relativně malý v řádu metrů, vylétne milion, který potom prolétne do těch milionových komor, které tvoří většinu z toho objemu, těch 40x28 metrů. No a potom opět, když se ta událost rekonstruuje, tak potom z toho vzniknou dráhy jednotlivých částic na základě těch bodů, které jsme naměřili z toho detektoru a potom my porovnáváme, jestli to odpovídá nějaké události, kterou ty fyzikální teorie předpokládaly. Tak, tímto bych proběhnul tu prezentaci a pomalu se vydáme nahoru, kde si promítneme krátký 3D film o tom, jak ten detektor vypadá, a pokud máte nějaké otázky, tak se nebojte se zeptat.
předtím, než se naležou ty otázky, no. Tak na jaký taktický můžu nebo jako řekne, jsou takto nejtačíve procesory? No, no, ještě co se těch procesorů týče, oni nejsou úplně přímo na zakázku dělaný, oni to jsou nějaký na zakázku dělaný programovatelní procesory, protože samozřejmě chceme ta kritéria, podle který jsou ty obrázky vybíraný, měnit. A přiznám se, že ten tak neznám, oni ve své podstatě nejsou moc rychlí, protože jakmile máte ten procesor specializovaný, tak najednou zjistíte, že nepotřebujete jít do nějakého řádu gigahertzů, protože v okamžiku, kdy máte v tom procesoru optimalizované jednotky na ten těch výpočtů, který my potřebujeme a jenom říkáte, v jakém pořadí mají jít za sebou, tak já nevím, jestli to bude v řádu desítek nebo stovek megahertzů. Nemusíte se bát. Já to vám. Proběhli na začátek. Víceméně ten urychlovač, nebo urychlovač je kruhový a ty částice by neběhaly v kruhu jen tak sami od sebe. Oni naopak by sami od sebe běželi rovně. To znamená, my musíme je v tom kruhu udržovat. A takové koleje to pro nás dělá magnetické pole. Problém je, když ta částice běží rychlostí světla, nebo prakticky rychlostí světla, tak není problém v tom kruhu udržet. K tomu, aby jsme víceméně to, co limituje výkon našeho urychlovače, není naše schopnost částice urychlit, ale naše schopnost udržet je na té kruhové dráze. A za to udržování, potřebujeme magnetické pole, protože potřebujeme nesmírně intenzivní magnetické pole, potřebujeme při maximálním výkonu magnetické pole až o síle 7 Tesla, což je přibližně, když vezmeme, že běžný magnet na ledničku má někde kolem 10 mTesla, tak si můžete představit, že to je tisíckrát silnější. Tak něco takového můžeme získat jenom pomocí elektromagnetů a ještě ne pomocí obyčejných elektromagnetů, protože s běžným kabelem vytvoříme maximálně pole tak kolem 1-1,5 Tesla. Pokud bychom chtěli, potom problém je, že čím víc potřebujeme proudu na vytváření toho magnetického pole, tím ten kabel musí být tlustší a najednou zjistíme, že jak si ta hodnota proudu, kterou dostaneme do těch běžných měděných kabelů, nám nikdy nedá víc než tu 1 Teslu. To znamená, pokud bychom používali jenom pole běžných magnetů, pole o té síle 1 Tesla, tak obvod toho urychlovače by musel být kolem 500 km, což by nebylo použitelné, takže aby jsme se dostali na těch rozumných 27, tak potřebujeme používat supravodivé magnety, což přináší jednu výhodu. Tak zaprvé, pokud to porovnáváme, tohle to je supravodivý kabel, který je schopný pojmout 12 000 ampérů. Při standardní zátěži. Pokud bychom měli běžný měděný kabel, tak tohle je běžný měděný kabel, který je schopný pojmout 12 000 amperů. Takže tady vidíte, ten poměr toho průřezu je výrazný. Jestli chcete, to si obojí můžete poslat, tohle je na posílání podstatně snažší. Když myslím intenzivně, tak ta síla mezi těmi jednotlivými vynutími té cívky je nějakých 800 meganewtonů na metr. Já nevím, já jsem to počítal, na kolik to vychází, to nějakých 80 tun nebo 80? Ne. Je to hodně těžký. No, je to neoptitanium, takže neoptitan, takže není to olovo, ale není to úplně nic takového. A ta síla teda vzniká mezi vynutím jako mezi těma páskama. Jednotlivýma páskama. Každý ty pásky jsou navzájem izolovaný a mezi nima je takováhle naprosto nehorázná síla. O tom, že ty cívky jsou uspořádané tak, že na jednu tu trubici se tady běhají částice, působí směrem dolů, na tu druhou směrem nahoru. Víceméně jediné, co my nevíme, je, co se bude dít s těma cívkama, zvlášť pokud by docházelo k nějakým takzvaným kvenčům, neboli nekontrolovaný ztrátě supravodivosti, ale jinak standardně, pokud by se to mělo provozovat při běžných podmínkách, tak ty magnety jsou navržený tak, aby nedokázalo k žádný degradaci, o kterou víme. Jeden takový hezčí s magnetem, kdy jsou vynutí té cívky
názornější. A potom, co tady ještě je hezkého vidět, tady se můžete podívat. Dřív to byl ten supravodivový kabel, tak jak ho známe, jak se na ní dívali návštěvníci, tak se rozpadl na jednotlivá vlákna. Nicméně v této krabičce vidíte jednotlivá vlákna toho supravodivého kabelu. Já tady zdůrazním to, co je zajímavé, je ten spodek. Tam vidíte každý z těch svazků, z těch asi 30 svazků, co jsou v té flaštičce, je tvořen, myslím, 7000 supravodivých vláken. To znamená, když jsem tady na začátku mluvil o těch 10 astronomických jednotkách, tak to bylo 10 astronomických jednotek toho vlákna, které má tloušťku, já nevím, jestli 50 mikrometrů. To, co my tady vidíme, co já jsem ještě nezmiňoval, když máme ten magnet, tak já jsem zmiňoval, jak se musíme bránit tepelným ztrátám, to znamená, ten magnet máme odizolovaný dvěmi vrstvami vákua a potom tady speciální izolací zabraňující tomu vyzařování, která se používá na satelitech. To znamená, tady je jedna vrstva vákua, tady je druhá vrstva vákua, tady uvnitř téhle takové nádoby potom je to enormní množství železa naplněné supratekutým heliem, jak jsem o tom mluvil. Tady těmi dvěmi trubicemi probíhají svazky a tady vidíte, tady jsou ty hlavní sběrnice, krz které se ovládají jednotlivé magnety, které jsou zapojeny dohromady v rámci toho jednoho sektoru. No, můžu říct, že byl urychlovače, víš? Počkej. My tady v CERNu jsme vyrobili jenom pár prototypů a většinu těch magnetů potom pro nás vyráběly tři soukromé firmy. Nicméně, když tady potřebujeme mít tu neuvěřitelnou spolehlivost, když tady mluvíme o té spolehlivosti, tak víceméně my jsme spolehlivosti ještě na jiný úrovni, než jsou výrobci letadel. Víceméně, my máme jeden systém a ten systém nám nesmí selhat. My nemůžeme jako v letadle mít, když máme, když jeden motor vypadne, tak doletíme na ten druhý. A začali v Texasu kopat tunel a stavět první magnety. Nicméně vykopali nějakých 20 km tunelu a postavili 2 km urychlovače a zjistili, že vyčerpali celý rozpočet. Tak se zeptali kongresu, jestli může ten rozpočet zdesetinásobit a kongres překvapivě prohlásil, že tolik peněz jim nedá. To znamená, Američani ty magnety vyndali a v tom tunelu začali pěstovat čampiony a zjistili, že pokud se teda chtějí dále věnovat tomu výzkumu, takže se ním nezbývá nic jiného, než se připojit k CERNu. To znamená, Američani poměrně velice intenzivně finančně i materiálně podporovali stavbu urychlovače LHC i ty jednotlivé detektory a právě ta fyzická podoba části té spolupráce je, že oni vyráběli nějaké speciální magnety. Tyhle oranžové magnety, které máme, ty jsou vyloženě na zaostření svazku těsně před experimentem. Víceméně v rámci toho urychlovače je to velice téměř poměrně hodně kritická část, protože aby vůbec docházelo k těm srážkám, tak my musíme zaostřit ten urychlovač na nějakých 16 mikrometrů. To je zařízení, na kterém v rámci LHC probíhá to samotné zrychlování. Tohle to je jedna záložní kopie, v celém urychlovači LHC máme jenom čtyři tahle ta zařízení, to je dvě na každý svazek. To znamená, vy vidíte, že v rámci těch 27 km nějakých sotva 20 metrů je využito na urychlování. Nicméně tím, že ten svazek obíhá kolem dokola a oběhne 11 000krát za vteřinu a urychlujeme nějakých 20 minut, tak ono se to nasčítá. To znamená, kdyby jsme tady ty potřebovali nějakých kolikrát, je to 11 000 krát 60 krát 30, tak bychom najednou zjistili, že by ten urychlovač musel mít, já myslím, že nějaké stovky kilometrů. To znamená, to je ten důvod, proč je to teď kruhový, protože při současné technologii jsme nebyli schopni dosáhnout tak vysoké energie na nějakém rozumném lineárním urychlovači. Víceméně to urychlování probíhá velice jednoduše, probíhá na základě toho, že obrácené elektrické náboje se přitahují, my
akcelerujeme nabité částice protony, to znamená jediné, co my potřebujeme, je správně se synchronizovat je v zařízení k tomu, aby když přelétají, aby viděli záporný náboj a byli k němu přitahováni, a když odlétají, aby bylo okluzováno. No a zařízení, které k tomu používáme, tomu říkáme radiofrekvenční rezonátor, a tady přede mnou máte spoustu různých verzí radiofrekvenčních rezonátorů. Tak proč rezonátor? Mikrovlnka. Protože na to fungování je potřeba. Nebo na to fungování je potřeba, když to má běžet hodinu, tak je potřeba, aby to nějak jsme to nemuseli celý výkon tam přepínat, jak to říct. Celou dobu tam spát. Víceméně ta pointa je, že když máme takhle tvarovanou komoru, tak ona víceméně při frekvenci nějakých 400 MHz funguje jako klasický LC obvod, kdy funguje zároveň jako kondenzátor a zároveň jako indukčnost, a ten proud skutečně, pokud je ta kavita vyrobená ze supravodivého materiálu, tak ten proud se přelévá, nebo nápoj se přelévá z jedné strany na druhou prakticky beze strán. To znamená, já skutečně, pokud bych tohleto ponořil do tekutého hélia a tady na jedné straně na chvíli na tom vybudil, tady na té jedné straně vybudil záporný náboj, tak on bude kmitat z jedné strany na druhou s frekvencí nějakých 400 MHz, aniž by docházelo ke ztrátám. No a jediné, co my pak potřebujeme udělat, je si synchronizovat to s těmi částicemi. To znamená, vezmeme protony přibíhají, v tu chvíli máme tady na té straně elektrony a protony jsou přitahovány tady k té straně. V okamžiku, kdy protony dobíhají dovnitř té komory, tak se ty elektrony v rámci toho kmitání přesouvají na tu druhou stranu a ty protony jsou přitahovány k téhle straně, od téhle strany odpuzovány, takže jsou urychleny, a potom, když opouštějí, tak se zase ty elektrony vrací tady na tu druhou stranu, to znamená, tahle se stává pozitivně nabitá a ty protony jsou dále od toho rezonátoru odpuzovány. Budeme do běžné cernské kantýny. Každý z vás si bude to jídlo platit po sobě, víceméně je to tak, že v té kantýně mají hotovky, když teď už budou mít ty hotovky dost vyžraný, ty stojí od nějakých 8 do 12 franků. Potom si tam můžou vám na zakázku udělat steak, ale ten je většinou dražší. Víceméně funguje to klasicky výdelně, tady je kterači vlevo, tady vpravo se špatně vytáčí. Tady viděl jsi tu někde možnost kafe si začet? Jo, tam asi někde tady určitě bude. Ale nebude to, víno jsou tady. Tak jdeme na to, je to mňamka, to kuřecí. No, to je super. Tak Maťo, jaký je oběd? Výborný. Dobré. Tady si máme pro sebe, nebo každý experiment si velice střeží ta přímo naměřený data, protože to jsou ty data, ze kterých potom se dá udělat obvykle získat Nobelova cena, ale v okamžiku, kdy už to posvětí ta komise, tak pro nás to potom ztrácí jakýkoliv smysl to tajit, pak už to všechno může být veřejný, tam jde jenom o to, že jak ty věci soutěží mezi sebou. Tak si to otázka. No. Tak když nenajdou Higgs, tak se budíte něco jiného. Víceméně ono, pro mě ten Higgs je takový populární, ale tady je spousta různých detailů, doměření různých vlastností částic a podobně, které jsou zajímavé, a i kdyby se nic nenašlo, tak z toho vědeckého Higgsa už jenom článek. Ale tak ono na ty jednodušší věci, my tu máme skutečně obvodního lékaře, takže když i něco méně akutního, tak ho prostě naloží hasiči a odvezou ho k doktorovi. To je skutečně rovnice. My ještě zkusíme jeden foťák, jo? Teda, ale jak cítí sluníčko, tak se teda na vás tračí. Jak tady dlouho, jak už tady dlouho pracujete? Od ledna 2009. Kapitáne Kirku, chci Českou republiku. Komplex,
ten zvezok a posílal jsem to Itálii. Navíc Python funguje prostě nějaký časový výhled. Zkrátka, že je to prostě na Python. To posílám ty Itálii. Máš na Indie, jestli to si nechá normálně. Já jsem se provítala, tak to bylo slyšet. To slyšel takový lupnutí. A to plyn o nízkém tlaku neudělal. Jak dlouho pojedeme ve Švýcarsku? Ještě 2 hodiny, jo? Druhá! Do Brnu a pak nahoru. Vlastně ne, ani... Zase, až to budeme večeřet a snídat, no. No a pak se uvidíme. No. A u tebe mám. Ještě nám zjistil nějaký Birel. Ty jsou dole, jsou Birely, dole Birel, máky ještě. Jsou vody, jsou tam. 14 franků máš. Kolik to je? Tak co Ludlíku si rád, že si jel. Jsem spokojený úplně. Ale ta dvojkačka to byl dobrý pokus, no. Cože, jo. Jak jsi zahodil tu 2 korunu, víš? No, jsem podpořil. To právě vysvětluju tím bosonem, který předpokládají v třetím řádku a ve čtvrtém to udají tak, aby to fungovalo. Takže tady v tom řádku máš tu elektromagnetickou slabou osu. Musíš jít natočit mamince, aby bylo vidět, že jsi s náma byla na zájezdu a ne někde za někým cizím. Tak, dobrý den. A pak je tam ta konstanta. Melanie. Pak je tam ta důležitá konstanta. Pak je tam tohle ta konstanta. Která se k tomu přičítám. Ale krtko, dáči, všichni si. A na konci to končíš krtnutou nulou, tyjo. A tady na tom řádku taky mají iniciály, jo? Takže no. Já jsem všude. Musíš říct, že jsi autor, jo? Jak se to jde? Když jsou to tady vyhozený peníze, nebo jak to jde? Mám dotaz, můžete mi říct, jako, a jí do toho dáváte samý miliardy a tak, jako k čemu ten výzkum tady všichni, co se do toho nadzme? Já vlastně nic nepotřebuju, já můžu jenom běhat. Takže přeju všem pěkné dobré ráno, protože se blížíme, už jsme skoro v Praze, takže já bych se ráda rozloučila jednak jménem cestovní kanceláře Slantur, která je zajišťovala jménem svým. Myslím, že program se dodržel a že doufám, že se vám program líbil a že vás muzeum, hlavně ta Technorama, že se vám líbila. No a řidičům ještě děkovat nechci, ty vás ještě dovezou, ale za 20 minut byste měli být doma, takže až přistanou, tak si myslím, že si zaslouží potom potles, protože znají a jezdí dobře a jinak kdyby někdy, tak se těším na shledanou. Takže... Díky, jo, můj, teď spal si myslím. Cože? Já bych chtěl poděkovat oběma řidičům za výborné svezení. Myslím si, že jsme si užili úplně bezproblémovou cestu. Doufáme, že těch 300 metrů už bez problémů dojedeme. A od nás vám, pánové, akorát přísluší potlesk a poděkování. Díky. Vážení, jsme v tom děkování, tak díky teda, jo, za důvěru projevenou, jinak můžete přijít příště opět. Ale to vás něco napadne, ale prosím vás, v klidu teď budete vystupovat. Tak v klídku si podívejte kolem sebe, ať vám nechybí nějaký mobil, klíče, jak bývá zvykem, že tady vždycky něco pozbíráme, jo. Já neříkám, že byste už... Takže byste měli o to přijít, jo, ale prostě pak se to schání na cestovce a různě, jo. Takže v klídku podívejte kolem sebe do těch sítěnek a tak nějak, jak to tam ve zvyku dáváte. Jinak se mějte fajn, ať vám to študuje dobře a někdy zase nashle. A vraťte ty hnědý počálky. Ty už nezbyly, viděl jsem poslední 2, ty už zrušíme.
Taky zrušíme. To tady ještě nebylo 12. Jeden. Jeden. Jo. Tak čau. Martina, měj se hezky. Bylo to s váma perfektní. Tak čau. Čau.